Tak, tady se mi už nepodařilo natočit kvetoucí, ale už odkvetlou Aronia melokarpa. Prodává se to jako ovoce černý jeřáb. Největší pravděpodobností to vůbec není teda ani tady tento druh, ale jako takový se to obchodně prodává. Často se to roubuje, takže tvoří takové to košťata na dlouhých podnožích, které tady takhle okukují závistivě morky.